Přednedávnem jsem pro vás dělal unboxing na ten speciální herní mikrofon Mauno PD100X. Bohužel až po tom, co jsem vydal to videjko, jsem si vzpomněl, že jsem vám zapomněl říct o jedné speciální funkci, co má tenhle ten mikrofon a vůbec celkově všechny mikrofony od Mauna. A teď se pojďme podívat na ten speciální program od Mauna právě dneska v tom kratším videjku. Vítejte u dalšího videjka, dneska tady máme další videjko na ten můj nový speciální mikrofon, který trošičku podělila Maki, a na jeho speciální funkci, kterou má i tady samozřejmě můj klasický mikrofon, který normálně denně používám. Tou speciální funkcí nebo tím speciálním programem je program Mauno Link. Já už ho tady mám krásně přímo před sebou zapnutý, abych vám popsal, o co go v tomto programu, tak je to takový program, ve kterém si můžete jednoduše upravit kompletně svůj celý mikrofon, který máte připojený rovnou přes USB do počítače. Já tady ten program mám celou dobu nainstalovaný v počítači a úplně jsem totálně zapomněl, že vůbec ho jako celou dobu využívám při tom, když natáčím nějaký videjka. Mám to nainstalovaný a zapnutý celou dobu, furt neustále na pozadí z toho důvodu, že prostě ten program vám jakoby vylepšuje zvuk toho mikrofonu. Je teď fakt jenom doufám, jestli jsem to jako dobře vysvětlil, ale dle mýho jo. My se dneska mrkneme na speciální funkce, co má vlastně ten můj mikrofon, který furt neustále já používám právě v tomto programu. A zároveň se podíváme na speciální funkce, co má tenhle ten mikrofon, který jsem unboxoval před 2 týdny. Protože tenhle ten mikrofon má toho trošičku víc než ten můj, který já normálně používám. A zároveň ne, že ne, ale až teprve teďko jsem si všimnul, že v tomto videjku totálně ladím s tričkem z židlí a s barvou Mauna. Kámo, reálně toho jsem si všiml až teď, že fakt jako totálně takhle tady ječko ladím. My jsme, pokud se vám tohoto videjko bude líbit, budu samozřejmě rád, když hodíte like, ale pojďme se už mrknout na ten program. Jednoduše, Mauno Link je program, který vám prostě upravuje zvuk vašeho mikrofonu. Vy si ho můžete automaticky upravit podle svýho, jak chcete, aby váš mikrofon zněl, nebo spíš jak váš hlas chcete, aby zněl. Zároveň si dokonce můžete upravovat i jako z jaký dálky budete chtít mluvit jakoby do toho vašeho mikrofonu, protože vlastně i to hraje celkem roli. Třeba například tady dole vidíte sami, že tady máte jakoby nastavený, z jaký dálky vy budete mluvit do toho mikrofonu. Já to mám furt stále nastavený na near, což je jakoby to nejbližší, co může být, protože potom to nesnímá jako všemožný nějaký zvuky kolem vás. Samozřejmě, ale kdybych si to dal na mid, tak už mi to říká, že vlastně mi to snímá až z 11 až 30 cm. Takže já teoreticky jako já už si tady jako můžu jako krásně jako prostě lehnout, jo, víš co, prostě už můžu mluvit až z takovýhle dálky. Samozřejmě teďko teda nevím, jak to teda zní, ale víceméně předpokládám, že to snímá daleko více jakoby zvuky kolem, takže předpokládám, pokud jsou v dálce slyšet holky, jak chrápou, tak tím to asi bude. No a samozřejmě ještě tady je další možnost, kdy vy si můžete nastavit přímo far, což znamená, že to budete mít úplně totálně fakt jako z dálky a schválně, kolik mi to tam hodí? 31 až 60 cm, kámo. Fakt jako z takovýhle dálky já můžu mluvit a jsem docela jako zvědavej, jak bych byl slyšet. To si samozřejmě potom pustím až v postprodukci, protože teďko to řešit nebudu, že jo, teď si nebudu dávat za sebe sluchátka, abych si to poslechnul znova. Nicméně vy si dokonce můžete i nastavit vlastně váš tón hlasu, jestli chcete, abyste zněli více temně, teď nevím, bez legace nevím, jak jako zním, ale jestli zním hrozně vtipně, jak to bude hrozně divný. A nebo jestli chcete, abyste zněli bright, jako já nevím, jak to říct, jako prostě lehčejc. Schválně to vyzkoušíme, schválně jsem to tam rovnou a jestli s ním nějak úplně totálně jinak, tak se trošku ho taky bojím. Nicméně to jsou jenom taky ty základní funkce, kde vy si to samozřejmě můžete i přepnout na advanced a můžete si tady reálně dávat třeba i různý jako limitry, kompresory, noise gatey, což je hrozně dobrý, protože tyhle ty filtry vy vlastně nemusíte dávat furt neustále v nějakých jiných programách, který prostě přes který natáčíte. Já třeba jakoby přímo tyhle ty filtry mám nastavený třeba v OBSku, aby se to přesně prostě dávalo, ale můžete si to dávat i přímo přes ten program. Mně přijde ten program hrozně jako užitečný, protože tohle je fakt jako super, když nechcete právě používat něco jakoby navíc externího, tak prostě můžete to používat přes tohle. Samozřejmě, ale pokud taky nemáte zvukovou kartu, tak ten program vlastně je fakt super, že to je automaticky od výrobce, takže by to mělo být nejvíc vyladěný. Nicméně, ale já už to teďko nebudu zdržovat a pojďme se mrknout, jaký nastavení má přesně ten nový mikrofon PD100X. Protože, jak jsem vám říkal, má tam trošičku toho
víc, tak jdem ho schválně připojit. Mikrofon už mám teda krásně připojený, sami slyšíte trošičku, možná je rozdíl v tom, jakoby jak zní, jak přes něj mluvím, ale je super, že v aplikaci se vám automaticky už tady hned objeví, že to je přesně tenhle ten mikrofon. Když jsem na něj kliknul, tak se mi tady automaticky objevila úplně celá nová stránka, co se týče nastavení tohohle mikrofonu. A už si sami můžete všimnout, že on tady sám o sobě má úplně novou lokaci, nový nastavení právě nějakého toho RGB podsvícení toho mikrofonu, což je super, protože to nemusíte furt jako mamrdi klikat ze zadu, má tím tlačítkem, jak jsem to dělal předtím. Pojďme si to schválně rovnou vyzkoušet, protože vy tady automaticky si můžete dokonce i nastavit, jako jaká to bude šajnovka, třeba čušte na to, já třeba teďko to mám úplně strašně málo, aby to svítilo, ale když to dám na 100%, kámo, to je šajnovka jako hovado, předtím to bylo na 50, ty krásu to docela čumím, tak to jsem ani nevěděl, že takhle to může být úplně takhle hrozně jakoby hodně podsvícený, ty krásu, ale to potom bude docela žhavý, bych řekl možná, nebo já nevím. Zároveň si tady můžete nastavit i nějaký jako jiný barvy, třeba teďko jsem si tam nastavil fialovou, ono to jak je to na tom světle, na té webce, tak to není moc extra vidět jako ty přímo ty barvy, ale vidíte sami, že ty barvy se tam opravdu jako mění, jo, třeba teď mám zelenou, anebo můžu mít oranžovou, anebo samozřejmě RGBčkovej prostě kolo, chápem se, RGBčkový kolo, který furt neustále jede dokola, ale můžete tady mít i jiný, třeba puls, kámo, to jsme třeba předtím vůbec jako neviděli, OK, anebo tady třeba dynamic, počkej, dynamic 1, co to schválně udělá? Je jasně, kámo, tak to úplně totálně přihazuje se mezi barvama, nebo se to samo o sobě vypíná. Dynamic 2, to je, že se to úplně totálně jako nějak jakoby postupně zase zapíná, jako ty RGBčka, kámo, to je super. A co je level matter? Jo, to je podle toho, jak já moc jako mluvím, tak jako podle toho se mi to tam jako dává do různých vejšek, když má, tak to je zajímavý. Ale já mám asi jako nejradši ten statik, aby se to takhle má dávalo, to mi přijde jako takový nejlepší. Nicméně můžeme si samozřejmě vyzkoušet i právě i to, že můžeme teda jako jak zníme pomocí jakoby tohohle mikrofonu, třeba v tom deepu, nebo takhle budu mluvit jako v tom deepu, nebo můžu se dát má natural, jo, chápem se. A nebo můžete dát samozřejmě legacy, což teda nevím, co přímo znamená, ale vy už to teď momentálně slyšíte. Jak s ním. Nevím, jestli je tam nějaký extra velký rozdíl, ale nevím, já jsem tohoto legacy nikdy nepoužíval. Necháme si tam samozřejmě originál, jo, a s ním jako normálně, jak jsme zněli doposavat. Nicméně u tohohle mikrofonu bych chtěl vyzkoušet i ten limiter, kompresor, anebo i ten noise gate, jo. Pojďme to schválně vyzkoušet. Ten limiter si tam můžete nastavit jako docela dost velký, že vy si to můžete nastavit opravdu jako na hodně velký, no, velký hlas, chápem se. Tam už opravdu jako záleží, na kolik vy si to prostě opravdu jako nastavíte, jestli to chcete opravdu, aby to bylo hodně, hodně jako prostě, no, no, rozumíme si. Nebo si můžete tam na fera hodit ten kompresor, ten samozřejmě si můžete nastavit taky jako podle toho, jak chcete, nebo si samozřejmě můžete na fera dát i nějaký equalizer, že tady můžete mít prostě různý jako nějaký zase jiný nastavení prostě toho mikrofonu. Hele, jako rovnou se přiznám, že já nikdy jsem moc těle těch nastaveních se jako nějak nehrabal, jako já jsem vždycky si spíš podíval na nějaký jako návod prostě jenom na netu, jak by cca by to mělo být jakoby nastavený a pak jsem si to trošičku doladil podle svýho. Ale jelikož to teďko vůbec neslyším, tak je to takový jako těžko k nastavení, jo, chápem se. Nedokážu si to teďko sám o sobě nastavit, když nemám připojený sluchátka, neslyším se, jo, rozumíme se, no. Ale je fajn, že vy si tady opravdu můžete nastavit i ten gain, můžete si ho tam prostě dát trošku víc, protože třeba já u toho mýho mikrofonu, co tady používám od Mauna, tak musím tam mít trošičku větší gain, protože mi přijde, že ten mikrofon opravdu hrozně málo snímá. Nicméně teda tohoto je teda všechno asi, co se týče právě nastavení tohohle mikrofonu. Je to docela jakoby škoda, že tam toho není trošičku víc, ale přece jen to USBčkový mikrofon a tyhle ty aplikace, které jsou jako dodávaný těm mikrofonům, mně přijde, že jsou opravdu hodně užitečný. Jsou jednoduchý, snadno nastavitelný a dokonce si můžete přesto i nastavovat prostě ty RGBčko, to je fakt jako pecka. Furt lepší, než opravdu to takhle cvakat, furt neustále takhle ze zadu, kde máte opravdu nějaký to tlačítko a když to zmáčknete, tak je to zároveň slyšet i v tom mikrofonu, když prostě přes něj mluvíte, jo. Já nevím, jestli jste si to všimli právě v tom minulém videjku, kde já jsem to tam přecvakával, tak to tam bylo hrozně slyšet. Takže tak já vám doufám, že jste si užili toto kratší videjko o Mauno Link aplikaci k těm mikrofonům. Pokud máte doma mikrofon od Mauna, tak rozhodně doporučuji si tohleto stáhnout, když tak můžete napsat do komentářů, jestli máte sami o sobě mikrofon od Mauna nebo ne. Co si budeme od té doby, co já vlastně jsem unboxoval právě ten můj mikrofon, ten PD400, tak vlastně mně přijde, že Mauno se celkem vyšvihlo, co se týče právě tady jakoby v Česku nebo na Slovensku, že se tady začíná prodávat víc a víc.
víc. Takže určitě můžete za chvilku očekávat, že i tenhle ten mikrofon se tady v Česku bude prodávat a jo, třeba si ho budete moc koupit. Takže tak, jak jsem říkal, pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte like a nebojte se, za chvilku se snad už doufám uvidíme u novýho unboxingu na vlastně zvukovou kartu pro tenhle ten mikrofon. Maono mi to už přislíbilo, takže snad to přijde co nejdřív. Takže se určitě máte na co těšit. My se uvidíme příště a zatím čus.